Tak, čau lidi, vítám vás při dnešním videu. Dneska to je video ze Subway Surf. Ano, je to druhý díl. Máte pravdu, je to druhý díl. Tohle Subway Surf. Ano, fakt. Je to fakt druhý díl. Pokud se nemýlím, jo, druhý díl. Určitě budou i třetí díly, páté díly a tak, prostě to čtvrté a jí. Dneska to je z webku. To se dočkali konečně webku, že? To je prostě na jinou. Na korně. Já mám 5 klíčů. Ty penízky mě nezajímají. A tam může nějaký max. Takže jo. Tam vpravo nahoře. A jako já mám jako můj mobil tak trochu neposlouchá. Čas. Kolik je? Tady počkat. Takhle. Jestli to je dobré, lidi takhle. Bude to vždycky takhle nahoře. Nehraju to na počítači, tak ne. Možná z toho budou i streamy. Jako stream ze Subway Surf 20. Jo, já se si to teďka nově stáhnu. Takže jako mě to docela přestalo bavit. Mě to zase baví? Ano, fakt. Baví mě to prostě. Ale z webku to je nejlepší. Prostě, jestli nemáte webku, tak prostě ani nenatáčíte videa. A jsou tady ještě takhle tyhle klíče. Jestli se díváte na Romančem, tomu říká klíč. No, play a jdeme na to. Možná bude ask. Ty vole. Jako... Konečně to reaguje. Dneska je vlastně co? Středa, ne? Jo, středa. Kurňa. Hej, what? Michal Mates. Jo, David Dona. No já mám 3032 a on má 3060. 4 minuty natáčí. Takže vždycky je zvyklý se dělat takhle jako dolů. Tady. Mám ten mobízen. Ty vole. Dneska nevím, jak nejde. Jde 3000. No. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři.
se budu... Obělem. Něco říct. A to, že si Huawei... Samsung, jo. Tak na tebe skoro není vůbec spolek. To je Samsung. Nejlepší značka, podle mě. Bude to fakt jenom nějak 6 minut. 7, 8. Máme 8 minut jako minulý díl. Ale Boom Beach, to jsem vám chtěl udělat jenom takhle jako, že Boom Beach už nebude. Pardon, tak. Bloky hokej taky bude. Ok, sám, tohle je prostě, to je od mamky mobil, tohleto. Tohle není můj mobil. Ale to je taky divný pocit, když s vámi mluvím a tady kolem někdo kolem mě nejde. Dáme aspoň jednu hru ještě. Tak a už ukončíme tohle. Tak dáme ještě jednu. Bylo palce. Pojď se být. Fajn. Tak lidi, tohle by bylo pro... Tak já se už s váma budu loučit a tohle by bylo pro tohle video. Všechno na čus a husák.